Ahoj pejskaři, kinologové. Ahoj pejskaři, kinologové a milovníci psů. Nedávno měl v kinech premiéru nový psí film. Místo přesného překladu anglického názvu Strays, Češi vsadili zase na dvojsmysl a přeložili jej jako vocasy na tripu. Film vypráví příběh voříška Reggieho, který nechápe, že ho jeho budíš k ničemácký páníček nesnáší a snaží se ho zbavit. A Reggie je odhodlán vrátit se zpátky domů. Parťáky na cestě mu přitom dělají tři psí mazáci v podání australské ovčandy, bostonského teriéra a německého dogouše. Já nemám ráda u filmu český dubbing, pouštím si filmy zásadně buď to v angličtině a nebo v originálním jazyce. No a film Vocasy na tripu jde zkouknout v českých kinech pouze s českým dubbingem. A tahle skutečnost mě málem připravila, troufnu si říct, o filmový zážitek roku. Když jsme s kámoškou vybírali, na co jít do kina, tak Vocasy jsme právě kvůli dubbingu zavrhli a místo toho šli na Oppenheimera. Protože koukáte na psí novinky, tak tohle není recenze na Oppenheimera, nechci to dál rozvádět, ale řeknu to asi takhle. Za sebe bych mu dala tak 7 hvězdiček z 10. A to ještě s odřenýma ušima. Za to Vocasy mě natolik rozsekali, že nemůžu jinak než jim dát plný počet, a to 10 hvězdiček z 10. A to nejsem fanda ani mluvících psů, ani přehnanýho množství sprostých slov. A že se to jimi v tomhle filmu jenom hemží. Ty vole, čum na toho. Co chceš? No a mazle, ten tvůj plíšek je ti tak akorát na No, tak to jsme fakt dost Je to snad ten nejsprostší film, co jsem kdy viděla. Do kina jsem šla s obavou, že to nebude můj šálek čaje. Ale celý film je neskutečná jízda, všechno do sebe naprosto zapadá ve skvělý kombinaci fekálního humoru, sexuálních narážek, sprostých slov, psích uchylek, skvělých záběrů s perfektním hudebním podkresem a dokonce i trošky dojemných scén. A u těch bych se ráda na chvíli pozastavila. Vocasy na tripu rozhodně nejsou typickým dojákem pro milovníky psů, to fakt ne. Tvůrcům se ale naprosto u mě podařilo do celý tý sprostý podívaný zakomponovat i krátky dojemný chvilky a dokonce i pár vážnějších témat z psího světa. Občas jsem tak nevěděla, jestli mi ještě tečou slzy od smíchu, nebo se tam zrovna vloudila taková ta slzička dojetí. V 99%, možná 99,9% budete ale brečet smíchy. Film jsem nakonec nebyla zkouknout v multikině, ale v takovým komorním prostředí malého divadelního kina. Sál nebyl snad ani spůlky zaplněný. Nicméně obecenstvo řvalo během celého filmu smíchy stejně jako já. První výbuch smíchu přišel hnedka po pár minutách a film rozhodně nestrácel na tempu. V jeho 93 minutách bylo fakt všechno. Nic nepřebývalo, nic nechybělo a finále bylo velkolepý. Po skončení filmu jsem nebyla sama, kdo vyšel ven a nemohla se přestat smát. Takže Vocasy na tripu jsem rozhodně neviděla naposledy. A na závěr vám řeknu, co se mi líbilo nejvíc. Bacha spoiler. Ne, nebudu vám to kazit, jenom řeknu, že pro mě asi vrchol při tom sledování byla scéna s labradorem na pouti. Víc vám k tomu neřeknu, poděkujete mi později. A nezapomeňte, dneska bude vůbec ten nejkrásnější den. Dneska bude vůbec ten nejkrásnější den. Miluju slunce, miluju motýly, ale ze všeho nejvíc fakt miluju Daga. Hej, zavřej hobo! Tak tohle byla moje první filmová videorecenze a doufám, že ne poslední. Pokud se vám líbila, šup tam like, sdílení, odběr a tak dále, však to znáte. Do komentářů mi napište, jestli jste film Vocasy na tripu už viděli a co na něj říkáte. Dole v textu vám dám ještě odkaz na kompletní seznam filmů a seriálu o psech. Mějte se krásně, ahoj!